zřízením tohoto moderního stroje vodní turbiny budeme moci náš závod zvětšit a rozšířit podle cizích vzorů. Komanditní společnost je už ustavena. Dnes došlo schválení a celá věc přestává být tajemstvím. Hned začneme vrážet piloty do říčního ramene pro betonové ložisko turbiny. Sapristi, pánové, můžeme být na svou myšlenku hrdí. Patří nám primát. Bude to první takový stroj u nás vůbec.